6 cen města Prostějova bylo v úterý 21. května rozdáno osobnostem, které se nějakým způsobem zasloužily o rozvoj města a jeho propagaci. Ocenění se udělují v obřadní síni radnice vždy jednou ročně, už od roku 2006. Mezi oceněné letos patřila tato jména: Jiří Kremla, Bohuslav Pacholík, Alena Spurná, Miroslav Šmíd, Zdeněk Vychodil a cenu si odnesl i mužský pěvecký sbor Orlice. Je to vždycky velice slavnostní chvíle, protože si připomínáme život a výsledky práce těch lidí, kteří tuto cenu dostali, a vždycky je to možnost aspoň na chviličku se nad některými záležitostmi zamyslet. Ten výběr pro letošní rok si myslím, že byl velmi reprezentativní. Všichni, kteří tuto cenu dostali, si bezesporu velmi zaslouží. A když se podívám na pány z pěveckého sboru Orlice, tak byla to příležitost si připomenout, jak dlouho Orlice už v našem městě funguje a co všechno pro kulturní život našeho města znamená. Poslední cena města za rok 2012 patří hudebnímu subjektu. Zaslouženě byl oceněn mužský pěvecký sbor Orlice. Ten letos oslaví už 150. narozeniny. Jeho vznik sahá do druhé poloviny 19. století a i dnes zachovává tradici mužských sborů. V průběhu desítek let se sbor účastnil nejrůznějších pěveckých soutěží, festivalů a koncertů. A všichni doufají, že radost ze sborového zpěvu budou jeho členové předávat ještě dlouhou dobu. Ono se to těžce rekapituluje, neboť vlastně, když si vezmeme, že ten sbor byl založen v roce 1861, tak vlastně už zvolna procházíme 3. století. A prostě doba byla obrazomecká, nebo boj o Český Prostějov, ku příkladu v tom 19. století. Ve 20. to bylo potom velmi složité, kdy se ze spolku Orlice stalo zařízení závodního klubu ROH, ať už to byl agrostroj nebo oděvní průmysl, i když na straně druhé i oni se o nás určitým způsobem starali, ale prostě moment, kdy jsme se potom vrátili opět jako spolek, občanské sdružení, do jistého prostě spolkového života, byl pro nás přínosem a vlastně už slavíme jako samostatný spolek, občanské sdružení v podstatě, když to vezmeme pomalinku 22 let. Že? Je to nějaký závazek, cena města Prostějova pro vás? No tak je to závazek, aby prostě se pokračovalo, aby hlavně nám přilétli, nebo přišli respektive zpěváci hlavně do těch vyšších hlasů tenorů, které vyžadují, oni jsou choulostivější, ty hlasy nevydrží dlouho, basisti můžou zpívat poměrně dlouho, třeba do 70, i někteří déle, ale tenorista dobrý už v té 60 prostě ztrácí často až na vzácné výjimky fundus na zpívání. Kromě jmenovacího dekretu předal primátor statutárního města Prostějova oceněným také křišťál s emblemem města z dílny sklářského výtvarníka pana Jankuje. Od roku 2006 bylo na městské radnici předáno 48 cen nejrůznějším osobnostem a 2 ocenění hudebním subjektům. Všem oceněným gratulujeme. Spasita